Hrad Bouzov patří k nejvýznamnějším turistickým destinacím v regionu. V tomto týdnu se památka po zimní přestávce opět otevřela veřejnosti. My jsme se připravovali už vlastně od konce loňské sezóny. Hlavně jsme prováděli velký úklid v hradě. Dělali jsme inventury mobiliáře, inventury majetku a připravovali jsme také plán akcí na letošní sezónu. I na pohádkovém hradě se podobně jako mnohde jinde snažili přes zimu šetřit s energiemi. Týkalo se to nejen svícení, ale i topení. Takže jsme se sestěhovali více do kanceláří společně, abychom nevytápili Prostory zbytečně, ale protože přímo v paláci se netopí, tak ty úspory zase nejsou tak velké. Není to, není to vlastně celý hrad, jsou to jenom provozní prostory, ve kterých jsme se zdržovali přes zimu. Návštěvníkům se zatím otevřela takzvaná zimní trasa. Turisté si ji budou moci prohlédnout až do konce března. Návštěvníci budou procházet provozní prostory, které v létě bývají součástí velkého okruhu. Samozřejmě jim poskytneme i pohled do rytířského sálu, který je jednou z nejkrásnějších místností. Dostanou se na toto druhé nádvoří ke studně, do kaple a nebo do zbrojnice. Na zajímavý zážitek v takzvané rozšířené realitě se tu pak těsně před prázdninami budou moci opět těšit školní výpravy. Díky speciální mobilní aplikaci si budou moci prohlédnout část hradu tak jak vypadala těsně před rozsáhlou přestavbou. Jedná se o černou kuchyni, která původně stála na druhém nádvoří, na kterém se právě nacházíme a byla to vlastně budova, která zasahovala do prostoru druhého nádvoří, takže to byla samostatně stojící budova. Ceny vstupného se pro letošní sezónu na hradě příliš nezměnily. My jsme dělali jenom velice kosmetické úpravy vstupného. Pro dospělé jsme zvýšili na základní trase o 10 korun, ale snížili jsme na všech trasách vstupné pro děti od 6 do 19 let o 20 korun. Takyž já si myslím, že ceny budou příznivé pro naše návštěvníky. V loňském roce si hrad prohlédlo více než 100 tisíc návštěvníků. Podobná čísla tu měly i před covidem a rádi by jich dosáhli i letos. Josef Čermák, Televize Morava.